podstatě na tu lopatičku se nasypala dávka prachu a pak buď to ten kartáčový náboj nebo ta plná kule. Vytvořil se nějaký náměr, na to byl ten velitel toho děla, který za to byl zodpovědný, no a pak se střílelo. Tam je vlastně pánvička a kanálek, že jo, do komory. Dělo! Flag. To mám rozpoukaný. Nehoří do ústa.